Ale storky celkově, jako to je taky taková to... Tam vždycky musí říct nějakou p***nu prostě. To baví nejvíc lidi. No to jako no, tak jako asi ještě nikoho neviděl, že to nevím, co rozuměl. A já? No tak ty už vůbec. Co kytláš? Já tam dávám spoustu rozumných věcí. Já vždycky, když si říct nějakou storku, třeba když se mi něco stane, opět si řeknu jest, ty vole, to chci našerovat. Tak to pak prostě řeknu třeba ještě třikrát a na potřetí to teprve našeruju. Jako, já nevím, já jsem úplně přirozená, když prostě posílám jenom kámoškám něco prostě jakože takhle, ale říct tu stejnou storku, ale s tím, že to prostě bude na moje stories, tak to je takový, tak jsem hned úplně, že A víš, co mi třeba pomáhá? Mně pomáhá to, že já třeba, když si něco právě říct, a je to nějaká vtipná p***a, chci to říct, já si představím, že to říkám svůj sekře, že to poslám jenom jí. A když si představím, že to poslám jenom jí, tak prostě se to natočí dobře s tím, že se snažím samozřejmě vynechat takové ty slova typu p***, ale prostě jakoby víš? A je to dobrý, protože si tam svá, řekneš to tak, jak bys to řekla prostě normálně. A je to vtipný prostě, protože když jsi svá, tak jsi prostě dobrá. No tak jako já osobně nepomlouvám. Dobře, teď kecám. Asi podle mě žádná ženská, nebo většina podle mě nevyhledává vyloženě ten mužský zadek, aby se na to podívala. Počkej, to je první otázka, jaký je to mít krám? Nevím, no, jaký jsi prostě náladová. Jaký asi, já nevím, jako, já nevím. Ahoj, vítám vás u nového videa a dneska se podíváme na to, na co se kluci bojí zeptat holek. Je to první díl, který reaguje na jiný první díl. Takže je to vlastně druhý díl. Je to druhý díl, ale furt je první. No každopádně, minule jsme dělali, že jsme s Rolexem reagovali na to, na co se holky bojí zeptat kluků. Ale dneska tady máme Sáru. Čauky. Ahoj. Ty taky vole, dali. Takový slečnou bys mě pozdravit úplně jinak. Jak? Pane Mirku. Takhle. Takže ještě jednou. Tak počkej, ještě jenom. Máme tady Sáru, ahoj. Prej, dej mi tu ruku rychle. Tam bude vidět ta ruka právě, to jsem nechci. Jo, vlastně jo. Hej, zakra se jistě, no to je jedno. No, prostě tak nějak teďka začínáme. A jestli jste to nepochopili, jak vám to říkám, jsme v úvodu právě. A začínáme hned z ostra. Psali jste mi na můj Instagram otázky, na které jste se třeba chtěli zeptat holek, nebo nikdy jste se jich nezeptali. První otázka je ale moje, a to je důvod, proč točíme tohle video, tohle mě totálně vytáčí. Proč na vás, na holky? Mě to pojasný, co bude za otázka. Proč nechcete na veřejnosti nosit spodní prádlo, ale plavky vám nevadí? Začneš? Tak začni. No, hele, jakoby takhle, tak, jakoby počkej, tak jako plavky nosíš jenom jakoby na koupališti. Dobře, a tak proč nechceš na spodní prádlo mít na koupališti? Tak jako moje spodní prádlo je třeba jakoby průhledný, víš co? No, a tak nemáš všechno průhledný. No ne, ale no. Jakoby zakrývá to fakt jenom ty části, co by mělo. No, za to ty plavky mají třeba jakoby trošku jakoby jiný tvar, chápeš? Že prostě dbají na to, aby třeba například oblast bikin byla třeba jakoby zakrytá a tak dále, jo. Ty majitky prostě jako takový, prostě no, ale co nosím. Není to zas tak velký rozdíl. Je to takový jakoby intimní, víš, že prostě jakoby to spodní prádlo je třeba průhledně krajkovaný a ty prostě víš, že to je něco, co by měl třeba vidět jenom jakoby tvůj přítel a nechceš to úplně ukazovat všem na tom. Ne, to chápu, když je to průhledný, krajkovaný, blablabla, OK, ale jsou i spodní prádla, které jsou normální. Tak dobře, tak dám ti jiný příklad. No, představ si, že nemáš na koupališti nemáš plavky, ale lítáš tam ve slipech, seš v pohodě? Kdyby měl někdo kurva lítat ve slipech, nikdo ve slipech nikde nelítá. Tak co nosíš? No trenky normálně, že jo. Ale jakoby to je prostě rozdíl, protože trenky máš kratší. Zatímco ty vole většinou, když máš ty plavky, tak je máš třeba až ke kolenu. No tak třeba zrovna moje kalhotky jsou fakt jako prostě jenom takový nějaký jakoby wannabe prostě jakoby materiál. Ale to ne všechny. Není tolik. Ale ne všechny. Ty vole, jakoby já upřímně já třeba jako bombariáky nosím třeba jenom na spaní, víš co? Ale nevysím bombariáky, ale normální prostě kalhotky, které nejsou průhledný. A to by mi asi nevadilo jakoby mít na koupališti. Yes, fakt ne? No pokud by to nebylo jako víš? Průhledný nebo nějaký no. Krajkovaný, tak mi by to nějak jako asi ty vole, nevadilo. No jsi první holka, komu to nevadí. Já na tohle mám vždycky úplně nervy, protože. Čanka, no, bodřeky tam. Bodřeky! Ne, ale protože, hej, tohle, já jsem se na to ptal jako ranec lidí tohle a právě a pak jsme se my kvůli tomu vlastně bavili minulá, ne? No.
A... Jo, to bylo kvůli tomu, že já jsem měla na sebe sukni krátkou a takovou jako lítající a venku byl vítr a ona mi prostě furt lítala a prostě jako víš, prostě šli vidět prostě ty tangáče, že jo, a já říkám, je to prostě blbý. A on mi říká, proč je to blbý, no, že když máš plavky? No tak to je blbý, když jakoby nechceš se třeba koupat nebo takhle. No. Prostě mě by nevadilo mít spodní prádlo, který všechno zakrývá jako plavky. No. Třeba na koupališti nebo prostě někde u řeky. Aha. Ale jakože logicky by mi vadilo, kdyby mi byl tanga prostě někde v Praze, že? To je to stejné, jak já jsem říkala, ty si představ, že máš prostě na sobě třeba kraťasy, ale jsou lítající a ty si představ, že zafouká vítr. První měl lítající kraťasy, jako. Kraťasy a prostě dovidět tvoje slipy, taky prostě takhle nebudeš po Praze, že? Slipy. Nosíš slipy, přiznej se. Já slipy nenosím. Pražák těch slipek. Já se nebudu rozčilovat. Peživá představa. No. Jsi makové postiženej. Jedíti. No. Každopádně ceníme Sáru, že jí to nevadí. A pokračujeme dál. Ne, hej, a napište mi do komentářů, hej, normálně mě to, já se furt... Jde i o ten materiál, ještě jedna věc, co je, tak je taky materiál. Ne, já furt nejsem spokojený svý odpovědi vůbec. Prostě jednak jde o ten materiál. Ty plavky jako takové jsou prostě přizpůsobené k tomu, že jdeš do vody, vyjdeš, uschnou, jo. Tam prostě... A já se nebavím, že se v tom budeš koupat, já se bavím, že jsi na lehátku třeba. Nebo venku. Jako takhle, tak asi je to blbý, asi je to takový to blbý holčičí, ale prostě já to spodní prádlo beru jako něco, co prostě uvidí můj prostě partner někde prostě intimně někde třeba posteli a neuvidí to úplně prostě jako na plaváku někde prostě, jo. No, to je prostě takový jako... Prostě. Je to asi zvyk, ale možná jo, jako no, možná to je, asi to je, to je, jo, prostě asi můžu zvyk, částečně jo. S tebou souhlasit, že je to taková holčičí debilita. Asi jo. Prej. Sorry holky, jestli máte lepší argumenty, prosím, napište to tam, já prostě fakt nevím, co mám říct. Nic víc jsem slyšet nechtěl, děkuji. Děkuji moc. Můžeme to ukončit? To jsem, kvůli tomu jsem točil. Ne, hele, druhá otázka. Proč se holky mezi sebou pomlouváte? Teď jsem začínala já, teď začínáš ty. No tak jako já osobně nepomlouvám. Dobře, tak kecám. Říká každá holka, všichni to dělají. Ne, tak jakože pomlouvání znamená, že roznášíš o holce něco, co není pravda. A to já nedělám. Hele, takhle, dobře, hele, počkej, já to opravím. Ale jak řeknu něco. Takhle, já to spíš opravím. Proč třeba, dám jednoduchý příklad. Hej, přijde typka, jo, jste třeba 4 kámošky. No. Přijde za váma jedna typka, pátá, a vůbec jí to nesluší, jo? A vy řeknete, je, to je dneska pěkný vlasy, nebo já nevím, pěkný oko, nevím, dobře se namalovala, nevím, bude, co si chválíte. No, a pak odejde a úplně řeknete, hej, měla prostě hrozný nohy, nevolený, pak chlupatý. No to řeknou, když tu holku nemám ráda. A když jí mám ráda? To jo, no, dobře. Ale to se ptám na to, že proč jakože to rovnou jakože jí neřeknete. Jako jí do očí. No. Aby se necítila špatně. To jo, ale přece jí nemůžete jako lhát. A vlastně úplně kazit. Já bych to spíš vzala tak, že holky jsou takový, že oni jsou fakt všímaví a vidějí všechno. Vy třeba u kluku si taky všimnete, že mu něco nesluší, ale vy to nevnímáte. Vy jste prostě úplně mimo v tom svém světě. Jak mimo? Takovým tom prostě jakoby boxu, kde je prostě nic a vy to prostě jakoby neřešíte. Ale my jakoby babi, jak jsme prostě všímaví, tak vidíme všechny detaily a máme tendenci se jakoby potom o tom jakoby pobavit. My to třeba nemyslíme zle, ne, ale my jsme takový. Ale prostě. Ne. Já myslím úplně jinou věc, že tý holce řeknete jednu věc a když odejde, tak řeknete jinou. Jo, tak to asi ani nedělám. Já taky jako to nedělám tady. Tak můžeme zjistit nějakou holku, která to dělá, aby to vysvětlila. To asi budeme muset pozvat někoho jiného. No. To je jakoby zas, jako jestli ale... řeknu, že má jako hezký oko, pak odejde a řeknu, že je úplně hnusný, tak to já prostě jakoby nedělám, víš co. Prostě buď na to neřeknu nic. Tak jako u tebe vím, že jako ne, že jo. Ale... sorry, to nevím. Ne, jako já tady to taky nedělám. Jo? Mm-mm. Sakra. Ale jako znám hodně holek, no, a proč mi si to dělají? Protože třeba... Nemají koule na to i to říct? A chcou se o tom tak či tak pobavit? Ne, třeba jsou to holky, který se necítí až tak dobře sami se sebou. Okay. A nějakým způsobem si musí zvednout sebevědomí tím, že srazdají jakoby tu holku nějakou. Mm-hmm. A to teda není jakože můj problém tady to, takže ale nějaké holky to můžou. Ale víš, co mně přijde? Že i holky, který jsou jakože fakt hezký, takže to taky jakože dělají. Ale... Tak to já už nevím, jo, proč. Nevím, holky jsou prostě takový upovídají, mají tendenci prostě všecko prostě jako zkomentovat, no. Jsme prostě my babi, no. Okay. Ale jakoby taky se, jakoby, já třeba mám jakoby takovou story, že třeba když jsem byla třeba ve třetí třídě a to si
pamatuju, možná to nebyla třetí, ale pátá, to si zrovna nepamatuju. Ale jakoby pamatuju si, že se to stalo. Že já jsem právě byla taková, já jsem strašně pomlouvala. Ale já jsem to třeba zrovna já tehdy, když jsem to dělala, tak můj důvod byl takový, že já jsem chtěla být s každým za dobře. Takže já jsem schválně se vždycky jakoby s každou jakoby bavila na to téma. Jo, aby to, si co, jako souhlasila s tou holkou. Yes. A pak se mi právě jakoby jednou stalo, to se mi jakoby vymstilo, že mi vlastně jednoho dne si to ty holky všechny jakoby navzájem jak řekly, nechá pak se ta situace mohla stát, já myslela, že to mám promyšlený, ale asi neměla. Tak. A pak mi právě jakoby zavolali z té školy a řekli mi, hele, já vím, že jsi dělala toto, to a to, mluvila jsi mi to a to. A v tu chvíli já jsem si jakoby, já jsem byla z toho strašně smutná samozřejmě. A v tu chvíli já jsem se zařekla, že já už nikdy nikoho nepomluvím. A když už o někom něco řeknu, takže vždycky to nejdřív tomu člověku řeknu do očí a pak teprve to třeba potom budu třeba šerovat nebo sdělat někým dalším. Ne jako úmyslně, že úplně půjdu za každým, ale třeba když jakoby na to téma přijde, tak to prostě zmíním s tím, že mám čistý svědomí, že jsem to vlastně jakoby neposlala a neřekla jsem něco, co kdyby ten člověk znova dozvěděl, by bylo pro ně něco nového. Takže já mám tohle jakoby, už nějak jakoby vyřešený, že už tohle jakoby nechci dělat, protože už chápu, že to jakoby není dobrý, jako holky mi dali dobrou lekci. No, jasně. Až holky se stejně dozvědí všechno, takže... Přesně, holky se dozvědí všechno, přesně tak, no. To vůbec není holčičí materiál, který jsem potřeboval na tohle video. To musím přímný, buďte trochu holky. Omlouvejte se, nadávejte se. Ty vole, tak budu se snažit. Řekně to sobě něco. No, hele, další, jo. Je nějaká situace, ve který byste pozvali kluka na rande, anebo očekáváte, že za jakýchkoliv okolností vždycky 100% musí vás pozvat ten kluk? Jak to máš ty? A nemusí to být jako ofiko rande, že řekneš hej, pojď na rande, ale může to být takový, že líbí se ti ten kluk, ale pojďme někam. No já jsem dřív měla trošku problém. Někdy se někdo líbil, tak já jsem dělala úplný nezájem a čekala jsem, že ten kluk jako bude hrozně dolejzat. Což se úplně jako nestalo, protože když ten kluk mi řekl prostě, že jsem třeba prostě ukázal zájem a já ukázala totální nezájem, tak se to jako nikdy nevyplatilo. Ale jakože už jsem to změnila, teď mi nějak nedává jako problém, nemám problém s tím někam kluka pozvat. Takže kdyby se ti prostě líbil kluk, tak klidně mu řekneš, hele, pojďme dneska, nevím, do kina nebo pojďme dneska ven nebo tak. Jakože asi bych první se s ním nějak zkusila zjistit, jako nějak bavit, jestli má vůbec zájem, nebo jestli jakoby to, ale jako asi jo, klidně. Já asi jakoby, já bych strašně ráda řekla, že jsem s ním v pohodě, ale když jsem si jakoby reálně představila tu situaci, tak já jsem ten typ člověka, co prostě potřebuje, aby se zeptal fakt ten týpek prostě. Jako takhle, já nastražím ty situace úplně výborně, já to připravím na to, aby se na to zeptal, jo. To zase ne, že bych mu nepomohla, já mu pomůžu a velmi ráda. Ale on je ten, co by mě měl prostě jakoby někam pozvat, protože sorry, jako nepotřebuji úplně někoho někam, jako, a zní to asi, nechci já to znít asi blbě, ale nepotřebuji někoho někam zvat, jako no, víš, že prostě, jestli máš o mě zájem, tak ty jsi ten muž, ty zastáváš tu mužskou energii, ty jsi ten, co se má postarat, tak se starej. Ale je pravda, no. Ne, je se starej, no. No, je to lepší, když se jako kluk snaží jakoby dostat tu holku, než když jako holka kluka, no. Za mě na druhou stranu v dnešní době úplně v pořádku, že to udělá ženská, protože jsou chlapi, kteří se bojí, nemají na to koule. Jo, to je zase jako jiná situace, záleží zase od situace, jo. Třeba ti dává najevo, že se mu líbíš, ty se jemu líbíš, on se tobě líbí, ale prostě nemá na to ty koule, tak mu prostě třeba pomůžeš. Dáš jako najevo, no. Něco. No, a nebo ho třeba fakt jakoby vyloženě pozve, že prostě víš, že on má vyloženě problém s tím tě pozvat. Tak to bych mu asi šla třeba jakoby naproti, ale jinak jakoby ne. Jinak se to postará on. OK. Koukáte klukům na zadek? Jo. Ty jo, ani nevím, tak asi kouknu, no. Tak jakoby když má nějaký velký, tak to na tebe kouká úplně, že jo, ale že by mě to nějak zajímalo úplně, tak to ne. Ne, protože ta otázka vzniká z toho, že kluci jako koukají jako hodně holkám na zadek prostě. Tak to asi ne, tak jako kluci holkám, tak až tak moc ne, ale tak... Jako, kouknu. Když mi to vyloženě přede mě vystrčí, tak já se podívám, že jo. Jako nebudu ale dělat... nezajímá mě to nějak, jakoby. Asi tak jako takhle. Asi podle mě žádná ženská, nebo většina podle mě nevyhledává vyloženě ten mužský zadek, aby se na to podívala. Asi, jo, to ono. To asi jako ne. Ale když už prostě se tam naskytne ta jako příležitost, no. Tak mrkneš prostě, že? Mrkneš, OK. Vidím, počkej. Ale jako nechceme fotky zadků, nebo... No to asi ne! To by bylo hodně creepy. Ježiši, to ani neočekával. Okay. Hele, otázka, ta je trošku delší. Jaký je to mít krámy? A co když po vás chce týpek lomeno přítel? Něco intimního, když jste to jako dostali? Ježiši Kriste. Je to jako, že vadí vám to a nechcete se o tom ani bavit?
anebo jste rádi, že aspoň můžete udělat jemu radost? Kdo začíná? Ty. Počkej. To si to dokoukal až sem a pořád u mě nemáš odběr, tak běž hned teďka dolů, klikni na tlačítko odběr a zmáčkni i zvoneček, ať už ti neuteče žádný nový video toho nejzábavnějšího kontentu na YouTube. Ještě jedno, co to bylo, že jste bylo hrozně dlouhý, jo, jsem to zapomněl. Hele, ještě jedno. Jaký je to mít krámy a co když po vás... Tak počkej, to je první otázka. Jaký je to mít krámy? Já nevím, no, jsi prostě náladová. Jaký asi, já nevím, že to jako podle mě nikdo z týmku to neví, že jo. Tak třeba u mě, asi každá má podle mě svůj individuální nějaký jakoby průběh jakoby těch svých dnů. No. U mě je to prostě automaticky náladová, přecitlivěla, velmi často prostě nasraná, sežrala bych úplně všechno, co bych mohla. A prostě věčná schýza, že prostě jestli jsem v pohodě, zkontroluji mi zadek a podobně. Jo. To pro mě znamená jako prostě mít své dny, jako no. Jo, ale to je nejhorší, já jsem třeba přišla do klubu, ani ty holky neznám a prostě když mám jakoby krámy, tak řeknu, hele, kontrolujte mě, jo. A nebo jako, jestli něco jako by tam není vidět, že jo? Prostě pro jistotu. Penou nejmouky čikým. Ne, je, ukáž. Tak jsem chtěla, zkontroluj mě, jo? Ne, tak jakože já mám hrozný křeče u toho, že fakt jako úplně strašný. To naštěstí ne vůbec. Ale já mám třeba takový, že si musím dát prostě silný prášky na spaní, by mě to uspalo, abych počkala, než jakoby to přejde třeba první den. Ale taky jsem prostě jako náladová, přecitlivělá. A jak dlouho to třeba trvá? Tak každému, že jo, každému jinak, někomu 3 dny, někomu, já nevím, 7 dní, někomu možná i díl, nevím, otázka, no. Tyvo, jsou otázky. To já nevím, ne, já to tak taky mám tak cece, já nevím, prostě, no, jestli to je třeba 7 dní, já, něco takového, prostě, no. Tak lidi to zajímá. Ale já prostě, i když to ještě nemám, no, tak to prostě... Jak jsem přecitlivala, tak já prostě vím, že hele, zítra to dostanu, nebo něco prostě takového. Že poznám ten stav, že hej, normálně bych nebrečela jakoby nad tímhle, na takovouhle kravinou. Jo. Já jsem jednou takhle viděla právě nějakou babičku s dědečkem, udělala si něco krásného, se chtěla tak brečet, jsem byla tak nadšená z toho, co se stalo. A pak jsem jenom řekla, OK, přijdou krámy. Víš co, že prostě i tak by mi to přišlo hezky, ale určitě by to nerozbrečilo, jak tehdy ten tramvaj, že? Yes, OK. Crazy. No a ta druhá půlka otázky. No. A co když po vás něco chce přítel, jakoby něco intimního. To se fakt někdo na tohle zeptal, yes, jo? Na tohle tam bylo třeba 8 otázek. Fakt? A jakoby jestli, prostě v nějakém jednoduchém překladu, jestli jako když máte krámy, tak nechcete jako vůbec nic, anebo jste rádi, že potěšíte přítele? Jako já jsem v té fázi, že já nechci vůbec nic. Byla jsem v té fázi kdysi, že ráda bych potěšila přítele, ale ty už to mám úplně ale prostě mých 7 dní, tak mě prostě na pokoji, on může být rád, že prostě jako je rád. A to většinou ten chlap, který se mnou takto vycítí a ví, že je rád, že je rád. Protože já, když mám svý dny, tak mám svý dny. Když tě popisala, jak no, další otázka. Co? Takže tady blančí odpověď. Můžeš odpovídat? No, jakoby... Přizpůsobila by ses prostě. Ne, jste... jakoby já bych se nepřizpůsobila, ale... Co jsem se všimla, tak někdy, jakoby, když mám krámy, tak mám jakoby větší chuť. Mm-hmm. A nejsem jediná, jo? Wow, hustý. Mluvila jsem o tom s kamarádkama. Mm. Ale jakože nic bych asi s nikým mít nechtěla, i když mám třeba větší chuť. Mm. OK. Hustý. Zajímavá důležitá informace. Idiot. Děkujem za upřímnost. Jo. Proč holky nechtějí říct, kolik měli kluků a většinou se vlastně o tom ani jako nechtějí bavit? Moje odpověď asi nemám vůbec žádný problém, je to úplně jedno. A to je taky tím, že já mám úplně jiný úhel pohledu jakoby na tohle. Mm. Holky běžně to berou tak, že nebo všichni celkově, že v momentě, kdy prostě nějak střídáš jakoby partnery a to, tak prostě seš bla prostě jo. Mm. Ale já to prostě beru tak, že ta ženská prostě hledá lásku. A prostě sex je součástí prostě jakoby vztahu. Takže prostě za mě... Jakoby jo, ale on to není úplně odpověď na to, na co je ta otázka. Tam byla jakože... Neřešíte jako s holkama úplně, že hej, teďka jsem měla 22.
Nebo já, no, to je mi třeba docela líto, ale holky se o tom prostě jakoby nebaví moc. No a no, to se ptám, že jo? Tak to jako prostě nevím, no. Holky, jako holky mezi holkama záleží, který. A závidíme si vaše kámošky, které jsou tom otevřený. Ale prostě holky, s kterýma se třeba o tom bavím já, tak jako nejsou tomu zase tak nějak extra otevřený. A nebo mají úplně odlišný názory a prostě mají rádi takové to och já. A tam jakoby se není zase tolik o čem prostě bavit, víš? Takže já to jako, že jakoby to, jinak mě, když se někdo na to jako zeptá, to úplně v pohodě prostě řeknu a je mi to úplně jakoby jedno, no. Ale jsou holky, co prostě jakoby přijde téma sex a já prostě vidím, jak jim je to jakoby nepříjemný prostě. Když se tam prostě nechcou bavit, víš? Tak nějaký holky to tak moje asi, ne? Mm-hmm. Ale jakože já s kamarádkami my nějak nemáme jako problém se o tom bavit. Jo? Tak závidím. Někdy přijdu pokecat. Dobrý kámošky. kamarád s výhodama. Taky rád. Jako kamarád s výhodama. Hele, je to něco, co si řeknete, hej, OK, je to v klidu? A nebo je to něco, co vůbec jako na to nepřistupujete a říkáte, že jenom to musí být jakože přítel? Začni. No. Já nevím, to hrozně záleží. Jako... Nebo takhle, ještě jinak budu formulovat tu otázku. Jestli to přichází vůbec v úvahu? Jo, jestli to přichází vůbec v úvahu, což asi jo, podle ty odpovědi, ale jakoby jestli... To automaticky směřuje k nějakému vztahu? Jo, že v momentu, nebo takhle, jinak. Jestli by bylo OK třeba s někým i třeba nějakou delší dobu jako spát pravidelnějc, ale nechodit jako spolu a být vyloženě jako kámoš, jako s výhodama, bez nějaký vyhlídky toho, že spolu potom jste. To já nevím, jako já bych se bála, že bych chytla nějak ty city. Aha. Chytla, jak jsi to říkala, nějakou nemoc, vole. Oj, vole! Hej, ježíši ty do prděle. No. Já nevím, tak jakoby já jsem s tím úplně v pohodě třeba. Jsem s tím úplně v pohodě. Za mě to třeba úplně ideální. Je. Jakoby takhle, samozřejmě neříkám, ježíši Kriste, když víš na Instagram prostě jakoby ty, víš co, prostě jakoby ty... Takový ty ghost couple prostě, víš, jak prostě vidíš, že jim to prostě fakt jakoby funguje a to je jasně, každá ženská to prostě chce. A ta, která říká, že nechce, tak stejně chce, jo. Ale prostě v momentě, když to prostě nepřichází jakoby v úvahu, že prostě není ta možnost a ten týpek ti jakoby vyhovuje jenom po té jedné stránce a vidí, že to jakoby nemá budoucnost, protože jste třeba úplně jakoby jiní a tak, tak já jsem úplně pro. Já jsem úplně jakoby pro. Okay. Ale zase, jakoby, když budu mluvit za většinu holek, tak většina holek za mě, podle mě, z toho, co jakoby znám z vyprávění, tak prostě jsou takový, že prostě na to kývnou, ale pak, když už se to stane, tak se zamilujou a chcou z toho vztah a ti kluci jsou z toho v prdě. To je prostě taková klasika, co prostě většinou jakoby bývá. To je prostě, to je jakoby potom jakoby nepříjemný, no. Vadí vám malý penis a řeší to s kámoškama. To tam bylo taky několikrát prostě, to tam musím dát. To byla druhá podle mě nejčastější otázka. Fakt? Myslím si, že jo. Wow. Tak kamarád s výhodama myslím, že byl nejvíc a tohle bylo druhý jakoby. Hele, jako takhle, jak když budu jako úplně upřímná prostě, tak jakoby já bych s tím fungovat úplně nedokázala. Na druhou stranu, věřím tomu, že prostě existují takový ty výjimky, kdy prostě úplně love story, nevím co všechno, a jste ochotní jakoby na tom jak zapracovat. Nezažila jsem to, nevím, ale tak nějak věřím, že to existuje. Ale třeba se jakoby znám jednu kámošku, která třeba tohle to vyloženě vyžadovala. Prostě vyloženě chtěla prostě malý penis. Okay. A prostě protože ona sama prostě měla jakoby prostě tak to prostě brala tak, že jí to jakoby vyhovovalo. Takže v momentě, kdy to bylo jakoby větší nebo normální, tak jí se to prostě jakoby nelíbilo a byla z toho ve stresu. No, jasně, takže jsou typky, které tohle vyloženě vyžadují a chcou. Jsou typky, které prostě neexistuje a jsou typky, které s tím dokážou nějakým způsobem pracovat. Já patřím do té skupiny neexistuje, třeba. A ty? Hele, já nevím. Teď jedna otázka trošku mimo. Jo. Zlepší se forma arzenálu. Arzenál je na tom špatně? Stačí jenom ano, ne. Jednoduchá, nepotřebuješ se. A jak jsou na tom, jakoby, jak to probíhá? Co, nevím, poslední nebo skoro. A během tady téhle jste jako sezóny? Jo. Mají dva zápasy a nedali ještě ani gól. Tak jako nějaký gól tam stoprostřelej. Ale jako, že by to prostě dali jako, že by se dostali jako horní příčku, to asi jako už těžko, no. Ne. Takže zlepší se jí forma nebo ne? Zlepší, ale nepomůže jim to. Co ty? Jo, asi jo. Je, zare, pozitivní. No dobře, takže Arsenal půjde nahoru, to je nám už všem jasný. Jo. Preferujete hodnýho týpka, anebo zvedá? Ale upřímně, že holky vždycky řeknou hodnýho a pak to tak není. Takže jakože, no.
Jakože podle toho, co je hodný a co je zvěd. Já jakoby víc mě přitahuje kluk, který způsobí, tak jako, že to není žádný, víš co? Mm-hmm. Ale tak to mě jakoby víc přitahuje, ale zase kdyby se ke mně choval jak zvěd, tak já bych s ním v životě nic neměla. Mm-hmm. Takže když jako působí jako takovej prostě, ne jako vyloženě zlej kluk, ale prostě, že to není žádnej takovej to, tak to jakoby mám radši, ale musí se ke mně chovat hezky. Jo, okej. Hele, jakoby, já radši jakoby mám zmrda, kterého si ale skrotím. V momentě, kdy on se neskrotí, tak to neexistuje přesně. Mm-hmm. Nepotřebuješ mi doma prostě hajla. Proč? Co s ním budeš dělat? Mm-hmm. No, to je prostě ti úplně k ničemu. Mm-hmm. To není ani použitelné na to, abyste měli spolu jakoby nějaký jakoby, takový ten jakoby vztah, že spolu jenom spíte, a ani to jakoby nemá prostě budoucnost jako ve vztahu jako takovém, no, takže jako zmrda doma prostě fakt baba nepotřebuje. Mm-hmm. A ty baby, které to jakoby mají, tak prostě je to prostě jakoby bláznivý. No. A vím, že spousta holek jakoby takových, já jsem jednu dobu taky taková byla. Ale prostě upřímně, holky, vyberte se na to, protože to fakt jakoby nepotřebujete, protože jestli chcete lásku, tak tohle není ta cesta. Stop pro. Ok. Proč jsou holky tak moc nerozhodný? A no, to je vlastně celá otázka. Proč jsou holky tak moc nerozhodný? Jak jako nerozhodný? No hej, tak dám příklad dneska. Příklad dneska. Venice mi posílá. Vůbec nevím, co si mám vzít na oblečení. Já říkám, pošli mi ty dvě věci. Poslala mi první a druhou, říkám, vem si tu první. Co myslíš, že si vzala? Spojila to a má oboje. No, to je dobrý. No, jako... Kompromis. No, ale to je jakože furt něco. Jako, já nevím. Nebo chceš jako rozhodná, nebo počkej, takhle. Že to je moje normální, prostě to není jak, že jsme jako nerozhodný, to je prostě, že jsme ženy. Ne, jste nerozhodný ženy, aby bylo jasno. Ne, a jsou jako všechny ženský, co znáš, jsou nerozhodný? Jako drtivá většina, drtivá. Že je to takový, hej, jdem na jídlo, ona. Jo, a co si mám dát? Já musím uznat, že je to většina, jako taky fakt, co znám, taky většina babců jako nerozhodných. Hlavně já jsem jakoby poslední den pany, první den váhy, takže já už i tak jo, jednak to mám ve znamení, jednak jsem ženská a jednak prostě jakoby mám s tím jako problém, to uznávám a nevím a nechci to. Já bych taky, ale to je přesně takový to, že ta ženská si chce vybrat to nejlepší možný, jenže může se stát, že ona prostě neví, co je to nejlepší možný. Tak pak nad tím začne jakoby přemýšlet a vlastně se dostane do fáze, kdy vlastně neví, jestli to nebo to. Aha. A prostě ty vole, proč? Nevím. A až to někdo bude vědět, tak mi to taky dejte vědět, protože chci na tom zapracovat. Mhm. Čím to taky štve. Hmm. Ale věřím, že jsou vlastně nějaký ženský, jsou rozhodný, že prostě hnedka vidí jakoby... Jakože já takovou neznám teda asi úplně. Ty jo, rozhodnou, asi... jo? Rozhodnou, neznám. Já to mám možná tak jakoby jak v čem, třeba co se týká nevím, třeba nějaký kariéry, práce nebo tak, tak no, jasně, si třeba tak... tam třeba víš, kam směřuješ, jo, co bys chtěla. Ale takový ty kravenky jako denodenní. To jsou prostě ženský a na to se chlapi musí zvyknout. Ale víš co, já miluju třeba jako chlapy. Mě to nevadí, mě to přijde vtipný. Já vím, právě. A tohle já třeba miluju na chlapech, na těch, kteří jsou takový, že to berou s tím nadhledem. A berou to, že je to ta ženská. Ta ženská umí tisíc dalších věcí, to ten chlap neumí. Ale prostě tohle je jedna z těch vlastností prostě tý ženský, jako třeba, že chlap neumí prostě kurva poskládat tričko, jo, co mu dělá strašně velký problém, že to baba to prostě jako s tím zase problém nemá, tak to stejný prostě u tý ženský, že ona má problém jako by s tou nerozhodností prostě, no. A právě já miluju ty chlapy, co se nad tím prostě zasmíval, řekl si, hele, je to prostě ženská. Víš, ne, že by tě jako měli ponižovat, že hej, se ženská nic nevíš, jo, ale jako, že prostě se nad tím pozasmíval, řekl si, hele, to jsou prostě baby, prostě nevěděj. Okay. Hele, otázka poslední úplně, kluk na jednu noc. Šli byste do toho, kdyby se vám fakt líbil, nebo je to úplně nepředstavitelný, že když se s někým vidíte poprvé, například někde v klubu, takže byste s ním prostě za žádnou cenu prostě nic neměli poprvé a museli byste se vidět ještě jednou, než se s ním vyspíte, anebo je to, neříkám, že se dělá, nevím, že jdeš 8krát do klubu a 6krát se s někým vyspíš, ale jestli je tam ta možnost. A jakoby jak to máš poznat, že je to na jednu noc, jakože on ti to řekne dopředu, nebo jakoby podle čeho to myslíš? Ne, hele, myslím to spíš tak, nemusí to být dobře, takhle spíš, že jdeš do klubu, někoho jsi nikdy vlastně předtím neviděla a potom spí u tebe nebo ty u něj. A neříkám, že to má být pokaždý, když tam jdeš, ale jako jestli to je možnost vůbec. Hele, u mě se to třeba, jakoby já když budu úplně upřímná, tak myslím si, že se mi to už stalo. Mm-hmm. Není to něco, co vyhledávám, určitě ne, a už se mi to hodně dlouho nestalo a myslím si, že už jsem jakoby v takovém věku, že je to spíš nereálné.
Na druhou stranu, nikdy neříkej nikdy. Mm-hmm. Jo. Mm-hmm. Tak stejně jak se to může stát u chlapa, tak se to prostě může stát podle mě u té ženský. Jo? Dám příklad, zrovna, když se bavíme o nějakém klubu. Baba je prostě ožrala, prostě toto, hento, tamto, on se k tobě chová zdvořile. Mm-hmm. Všichni prostě jo, milujete se, zapadá to všechno do sebe, myslí, že je to ten pravej. Může se stát, ale jakoby velmi nízká pravděpodobnost u mě. Jo? Mm-hmm. Ale věřím tomu, že spoustu bab to má tak, že proč ne? A když budu úplně upřímná, tak já třeba jako mladší jsem tak nějak jakoby, nedělo se to jasně jak úplně extra často, ale byla jsem tomu, když řeknu, byl by jako otevřená, protože já jsem to nebrala jako nic špatného, já jsem to vnímala jako tak, že si prostě člověk užít prostě. Ale jako to není nic špatného, že jo? Když tam ti lidi vibrují. Když to ty dva chtějí v tu chvíli. Uh-huh. Já vůbec říkám, že to je špatný, to je jenom otázka. A já jsem v podstatě jako docela ráda i za tuhle odpověď. Na druhou stranu chápu, že spousta ženských tohle odsuzuje. Mm-hmm. Už jenom hlavně kvůli tomu, co si prostě o tom myslí jako celkově prostě jako lidi, že to prostě je nepřijatelný, tohle baby prostě dělat nemůžou, tohle dělají jenom prostě chlapy. Takže spousta lidí asi tohle to jakoby odsuzuje, ale já se na to dívám z toho jako lidského úhlu pohledu, toho úplně jednoduchého, primitivního. A tam ten mi prostě jakoby, to mi prostě říká, že prostě hele, když to oba dva jakoby cítíte, vibujete. Proč ne? Na druhou stranu, zase, neříkám, že jakoby, jak jsi říkal, jo, 8krát je na party, no, a z toho 6krát prostě někde to ne, něco, to asi není úplně jakoby zdravý, jo, to neříkám, jo, ale prostě, že se to stane jednou za uherský rok, třeba tak mělo být a třeba z toho může i něco vzniknout. OK, tak to... jo. Je ještě něco, co holky dělají a chcete nám tady vylít své srdíčko, očičky? Co my děláme, o čem bychom se chtěli, jo, jako... Máte prostor teďka, holčičí prostor pro vás jenom. Počkej, musím přemýšlet kouku. Takže co děláme a co chceme říct, co děláme? Prej, já vůbec nevím jen tak. Co děláme, tyhle? Asi něco, co si třeba myslíme, že prostě jakoby chlapi taky nechápou, nebo že se třeba, chlapi často na to ptají. Taky jo, něco úplně jaká holčičí věc. Jen třeba na co mi často lidi ptají, tak jsou třeba nechty prostě. No. Jak si s tím můžeš fungovat, jak si s tím můžeš... A prostě podobný keci prostě, jo. A já vždycky mám na tu jedinou odpověď, já jako... Třeba to ani nevím, jestli mám vysvětlovat, ale prostě jako... Jo. No co? Když je člověk prostě na vecku a utírá se, tak prostě si nestrká nechty. Ale použije prostě svoji ruku. Jo, to je třeba podle mě jako jedna z věcí, že kterou bych byla ráda, kdyby třeba chlapi pochopili a už se mě na to třeba nikdy neptali, jo. A kdo sledoval nedávno moje stories, tak prostě viděl, že se tyhle nechty dají dokonce i velmi prakticky v domácnosti využít. Jo, to jsem viděla. Takže jako jo, to je jedna třeba věcí, na co se mě často ptají. Pak na co třeba často nechápu, tak mi přijde i u oblečení, že nechápu třeba, proč člověk nosí něco nepohodlného, nebo že ti z toho něco leze a musíš se upravovat a tak. Tam mám se třeba prostě, jako, holky se chcou prostě líbí se jim, to je to hezký prostě. Jo, ale to je dobrý point, no, protože minulé, jak se někde byli, a jsem úplně říkal, ej, ty šaty mi úplně furt lezou. Já jsem si pak vzala znova. A já, to vůbec hrává smysl, že jo. A prostě vůbec. Vypadají dobře. A celý den si to furt upravovala. A jakože to nebylo tak, že jsi to chtěla, ale že to vadilo vysloveně. A já, a pak jsem je na to viděl znova a já jenom. To je jako naše debilita, no. Na druhou stranu chlapů je třeba se taková, že oni třeba to někdy přihání až moc tak s tím pohodlím, že si třeba na sebe nechcou zdat něco hezkýho, protože jsou už tak komfortně prostě nastavení, že prostě nosí jenom třeba ty tepláky, jenom ty šustáky a tyhle ty blbosti. A prostě nejsou pak jako by sexy, nejsou pak takový, jako že prostě chceš. Jasný, no. Potom jak jako vyskočit, no. Víš, tak jako podle mě prostě najít nějakou rovnováhu mezi tím, jako by fajn, no. Ale uznávám, že já to třeba včas přeháním, no. Okay. A ty máš něco, na co tě třeba často ptají chlapy? Na číslo. Oslovují tě třeba často chlapy takhle venku, nebo tak? No jako nechutný chlapy, jako uchyláce. To mi vadí, jakože hodně. Když třeba, já nevím, jako se na sebe vemu něco, prostě je hezký venku, prostě krásný, že jo, tak si chci vzít nějakou minisukni, prostě nějaký crop top. A neberu si to zatím, aby prostě po mě pokřikovali nějaký chlapy, anebo prostě jako, že měli nějaký keci, nebo takhle. Tak to mi jakoby vadí, no, tadyto. Že to ty kluci nebo chlapy berou prostě jako, že když ta holka jakoby ukazuje něco, nebo takhle, tak jako, že si to můžou dovolit, nebo že prostě pod tím vidějí něco jiného. No jasný, no. A já jsem to už jakoby zmiňovala, možná jsem to říkala i tobě a právě teďka zmíním se Veroniku Biasil, tak právě ona jakoby říkala, že ona to třeba bere jako kompliment. Když takhle jde a někdo na ní zapíská, tak vnímá to tak, že prostě jakoby ten chlap jí dává, jakoby vzdává ten hol toho, jakože hele, vypadáš prostě jako dobře. A to je podle mě hezký to tak brát, ale tak třeba jakoby neumím. Nebo když někdo zapíská, si jenom říkám do p***le. No, tak je, no.
tak on, když ti někdo prostě řekne, sluší ti to, jste krásná, nebo něco takového. To je milý, to je hezký. Ale když na tebe zapíská jak na psa a řeknou ti prostě, nevím, ty vole, prostě něco sexistického, tak to teda jako komplement neberu. To beru úplně jako, že ten chlap nemá žádný respekt a že by to bylo třebovalo. Jako, OK. Tak jo, tak tohle je všechno. Jestli chcete další díl, tak nám řekněte, jaký další díl máme udělat. A ne, youtuberská kreativita v nejvyšším bodě svého života. Sledujte nás na Instagramu. Napište... Co mají napsat do komentářů? Minule napsali něco, zase mi líbilo. Ne, dáme tam něco právě, ať se zapojí do toho. Jo, ať se zapojí do toho. Ale dejte nám do komentářů vědět, jak holky, tak kluci, váš názor nebo pohled na to spodní prádlo versus plavky. Mě to mega zajímá. Já doufám, holky, že budete kreativní a nějak jakoby lépe než já odargumentujete, proč prostě nechcete lítat prostě v tangách na koupáku. Já to si prostě nevěděla, ale... Pej, změníme tady kulturu. Dobrý, hele, mějte se přesně tak, jak chcete, auto se mějte úplně bomba. Jako kdyby to byl nejlepší den ve vašem životě a je to furt ten stejný. Pa. Čus. Ale ještě k tomu spodnímu prádlu. No. Já jsem celou Dubaj chodila jako v normálních tankách. Yes. Venice? Neodcházej! Já nevím, prostě to... Yes. Asi na to prostě nemám koule. Já nevím, tak když to vypadá stejně jako plavky, že jo? Jo. Děkuju. Jako kdyby to bylo... Nevím, no. Hej, ty vole. Jsem byla úplně zamlklá, to je špatný. Ne, dobře. Jo, byla jsem. Nebyla. No to je jedno, je to první hej, video. Hej, v momentě, kdy jsi řekla tohle, tak ještě v pohodě. Jo. Tady to mám znamenání. To je to pak nejdůležitější část, co točit tohle video.